Začátek. Je ráno 9 hodin. V Praze ještě všichni spí. Livii Klausové se zdá sen, ve kterém jí pronásleduje obrovská čučorietka. Ivana Zemanová vzdychne z těžkého snu a Maně natáhne ruku v manželské posteli. Vedle ní je prázdno. V oku se jí objeví slza. Smutek? Štěstí? Na Vysočině už všichni pracují. Z auta vystupuje Miloslav Šlouf a jeho řídící důstojník. Miloš Zeman je nedočkavý. Proč se asi Mirek ohlásil? Stojí za pootevřeným oknem, skrývá se za dlouhým závěsem, který mu ušila Jiřina Bohdalová, a zrychleně dýchá. Mirek se otočí na důstojníka. Zeman? Mirek se nevědomky dotkne místa, kde má pod košilí skrytý mikrofon. Důstojník ze severní Moravy pevným hlasem vyřkne. Nahrad! Nedoslýchavý Miloš se za závěsem samolibě usměje. Tragédie začíná.